pomáháte doma s úklidem, jestli jo, tak vezměte mamince jednu houbičku na nádobí. Dneska vám ukážeme, jak ji používat tak, abyste správně driblovali a hlavně, abyste se pořád dívali nahoru. Pro vás připravili trošku těžší variantu a na chvíli vás vrátíme do školních lavic a trošku si prospěštíme matematiku. Každá houbička má určitou hodnotu, já Pepovi řeknu číslo a on musí co nejrychlejší nazbírat součet tak, aby mu opravdu ty houbičky dali to číslo, které po něm chce. 27.